Je to oživení tady pro nás, my tady potkáváme spíš starší ročníky, tak to, že nás přišel rozptýlit někdo takovýhle věkový kategorie, tak je pro nás fakt milý oživení, moc za to děkujeme a přejeme, ať se ta čeština daří, ať můžu nastoupit do školy a věřím, že se jim tam bude líbit a že tu hymnu budou zpívat jako i s nějakým uvědoměním si, že to je opravdu hezká země tady. Děkujeme. Thank you.